Asi ne. Jo. Dá se jo asi teda palit, nebo co budete dělat, jako? My už máme tak jako připravenou půtěku, už máme povalenou. Já vlastně taky no, já se jenom vemu krosnu a baťocha. Se zapromítám tady večer. Že vám nevyšli stromy. Děti září, jo? Tak já se... Pošlete SMS-ku. Ale Jakube. No, jdeme někam ještě. Jdeme. Jak jsi z toho nikdy nic nedělá, ty vole. Ale třeba ve střehu.